Já vás všechny moc zdravím, protože začíná další Jak to dopadlo, a abych vás neochudil o nic, co je podstatné pro příběh Michala, který je naším dnešním hostem, tak začnu úplně rovnou tou první otázkou. Michale, vám se vlastně ten váš příběh, promiňte mi to, vymknul z rukou trošku v tom studiu? Trošku jo. Bych řekl. Trošku se vymknul. Protože vy jste tam měl takový, jako, já si aspoň myslím, svůj plán, vy jste prostě... Když vezmu teďka Lídy, která se vám líbila, byla vaše asistentka za dobrý peníze a tak dále, to je všechno fajn, ale tak nějak jste tutlal tu zásadní věc, že jste ženatý 10 let a že máte synka, a to tam prostě nepadlo, a nepadlo by to, kdyby najednou vaše žena prostě nebyla ve studiu, což bylo od nás tak trošku teda jakože podraz, přiznávám, ale jak jste to měl naplánovaný? Tak já tam měl naplánovaný tak, že já jsem vlastně byl takový zmatený, že jsem chtěl jít do toho studia si to sám sobě vlastně vyřešit. Aha. Nějak to s tou Lídí tam to vlastně vyřešit. A myslel jsem, že z toho studia půjdu s Lídí v ruku v ruce. A že potom půjdu za mojí ženou. Aha. Které to vlastně vysvětlím, jak to je, nebo že někoho mám. Tak, jako, tak to byl můj plán. Ty jo, tak teď se mě jakože docela zaskočil. No a ono se to vlastně vůbec nepovedlo, ale teda teďka už jakože vůbec, slovo vůbec je vůbec. Tam potom padly samozřejmě zásadní věci, my se k tomu dostaneme za chviličku, protože jsme mluvili o SMS-kách, který objevila vaše žena. Ona to vlastně jakože úplně elegantně pojmenovala, řekla, vysvětlila. Do toho tam byl ještě Petr, který zase jako přítel Lídie se ukázal, že to je prostě kluk, který toho moc v životě asi jakože nezařídí, alespoň z toho, co se tam tak nějak dalo vyčíst. A vím, že se to celé potom zhodilo ještě ve chvíli, kdy zhasly kamery a vy jste byli na šatně, protože jste se všichni docela nepohodli, kdybych to řekl zjednodušeně. Pohádali jste se. Tak vy tady prosím zůstaňte, neutíkejte, ne, že se vám to zase vymkne z rukou. A vy s námi prosím, přátelé, zůstaňte, protože si budeme povídat o příběhu, který právě teď pro vás znovu rozjíždíme. Nikdo z nás si neumí naplánovat, kdy se z přátelství stane láska. Na konkurs přišla Lídie, líbila se mi. Michal si myslel, že prožívá začátek romantického vztahu. Přišlo to i na ní? Já myslím, že jo. Kolikrát se stalo ve firmě, že přišla úplně nešťastná, že se pohádali doma s přítelem. Takže vám tím vysílá vlastně impuls, jsem nešťastná. Michale, snaž se. Přesně tak. Já mám doma přítele a... Tak to já vím, ale tak... Bych to jako... Ale to flirtování v práci. Ty vzpomeň u té kopírky. To prostě jenom pracovní vtípky. A věřím tomu, že ještě není všem dům konec. Jakože se rozejdou? Samozřejmě. Chtěl bych něco takového napadnout vůbec. V tom dnešním příběhu, Michale, budeme společně mluvit o vztahu, o práci, o lásce jako takové. Když je chlap už dospělej, tak většinou si naplánuje tu svoji budoucnost, už hledá tu pravou. Když se mu daří v práci, tak je to navíc ještě umocněný tím, že když je sám sobě šéfem a šéfem vůbec, tak je takový svobodnější. Pojďme rovnýma nohama do vašeho života, který na jedné straně takhle stoupá, na druhé straně hodně padá. Co se týká práce, tak to funguje, co se týká soukromí, tak to nefunguje. Pojďme se bavit o lásce vašeho života, které jste nabídl místo. Tak, nabídl jsem místo Lídy, protože jsem potřeboval asistenta za sebe v naší firmě, která hodně prosperuje. Potřebovali jsme doplnit tým. Na konkurs přišla Lídie, líbila se mi. A teď to chci vědět. Líbila, jako žena? Líbila se mi, byla sympatická, to určitě je sympatická, líbila se mi jako žena a samozřejmě její pracovní profil byl fajn a určitě jako zapadala do konceptu naší firmy. Jasně. Místo přijala, všechno fajn, bezvadný, rozjelo se to a svým způsobem opravdu jste se raketově přesvědčil o tom, že jste vybral správně. Ale, ale co Lídie a ta její krása? Co Lídie a Michal? Tak krása Lídie mě vlastně dá se říct učarovala. Jste se zamiloval. Dá se to tak říct? Ne, dá se to tak říct, no to tak je prostě, zamiloval. Zamiloval jsem se.
No, tak po pracovní stránce na to vycházelo a vlastně jsme spolu trávili hodně času, nebo trávíme spolu hodně času. Mm-hmm. A tak to nějak přišlo. Tak to nějak přišlo. Tak to nějak přišlo, jak to většinou přijde. Přišlo to i na ní? Já myslím, že jo. Můj pohled je takovej, že mi dává jakoby najevo i signály a takhle, že, mm-hmm. že ty sympatie tam jsou. Kdyby vás chtěla. Ano. Přesto všechno je to v jejím životě ale nalajnováno trošku jinak a to je to, co vás přivedlo sem a co vás trápí a je to takový to procitnutí. A vy si pořád myslíte, a to vám teďka něco podsouvám, možná si to nemyslíte, ale vy si prostě myslíte, že se jenom neumí rozhodnout a neumí říct na jedné straně ne, proto aby mohla říci ano vám. Přesně tak. Lída má vztah, má snoubence. Uh-huh. A chce se vdávat, teda chtěla se vdávat. Chtějí stavět. Nicméně já si myslím, že není šťastná ve vztahu. I když se chce vdávat, nebo chtěla se vdávat. Vy jste mi říkal, že vám pláče jsem tam na rameni a stěžuji. Přesně tak, kolikrát se stalo ve firmě, že přišla úplně nešťastná, že se pohádali doma s přítelem, s snoubencem a plakala mi na rameni a byla hodně nešťastná. To je takový ten signál pro vás teda jako... Přesně tak, tak já jsem to bral tak, že vlastně přišla za mnou se vypovídat, že mi to chtěla jakoby sdělit takhle, že není šťastná v tom svém vztahu. No, může to tak působit, může to tak samozřejmě být. Zase budu k vám upřímný, přece jenom každý z nás máme nějakou přítelkyni, přítele, kterému se svěřujeme se svým životem, potřebujeme parťáka, protože když si nevíme rady v některých situacích a týkají se ty situace našeho partnera, tak to potřebujeme někomu říct. Ano, komu určitě. Se svěřit, tak třeba jste takovou vrbou nebo takovým opravdovým přítelem, kamarádem, byť vy si přejete něco víc. Já myslím, že mám spoustu kamarádek, kterým by se svěřila spíš než... Než vám. Než mě, takže... Takže vám tím vysílá vlastně impuls, jsem nešťastná. Přijde mi to takhle. Michale, snaž se. Přesně tak. A Michal se snaží. Já myslím, že se snažím. Snažím. Tím, že má dobrou výplatu? Má na standardní výplatu. Zase ona si ji zaslouží si. Zaslouží si to každopádně, pracovitá, je šikovná. Mm-hmm. To je velký přínos pro naši firmu. Mě zarazilo, vy jste se jí nikdy nezeptal, jestli vás má ráda, jestli by vás chtěla. Vy kolem sebe tak nějak našlapujete, nebo vy kolem ní našlapujete na špičkách. Vy se bojíte, že vás odmítne? Já se nebojím, prostě k tomu nedošlo. No my se nám to jiskří, je to všechno krásný, harmonický, ale... Ještě jsem se k tomu nedostal. Jakože jste nebyli na žádné služební cestě, nebo co? Nevím, jak jinak to říct. Nebyli jsme na žádné služební cestě. A kdybyste byli na nějaké služební cestě, tak jste odvážnější? Nebo určitě. Třeba byste jenom... dostal facku přes celou hlavu. Ale zase bych aspoň věděl, na čem jsem, ale tak v té práci, že mezi kolegama je to složitější. Pojďme si ji pozvat. Lidko. Tak, já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Zále. Dobrý večer. Úspěšná, talentovaná, krásná. Ahoj. Říkají vám všichni Lidko, tak já vám budu říkat Lidko, jestli můžu. Ano, můžete. Ve firmě jste asi spokojená. Jsem. Práce mě baví a... Děláte ji na 1000%, to není ani 100%, protože jste fakt pracovitá, přínosem. Za chvíli prej přečíte úplně všechny šéfy, kteří tam jsou. Možná vás připraví o místo? Tak myslím, že ne. Ne, nehrozí to, myslíte si, že ne? Já bych nepodceňoval ženy. Vy jste to slyšela všechno zákulisí a já jsem taky říkal, že jsou věci, na které se vás zeptám až tady a nebudu se vás ptát předtím. Práce je jedna věc, přátelství je další věc a láska je další věc. Tak teď jsem slyšel to, že máte partnera, vím o tom a to vím od vás, že je to Petr. No, to ne, že spolu plánujete vlastně budoucnost a dokonce chcete stavět dům a prostě chcete se mít hezky. Na druhé straně, ale tady slyším teďka trošku jiný věci, jako že pláčete, jste smutná, nešťastná. Tak jako v každém vztahu to je, že někdy jsou tmavé chvilky, ale plánuju s Petrem budoucnost, vidíme tam, že se jako rozumíme, máme se rádi. Mm-hmm. Takže vlastně pracovní vztah je jako pracovní vztah a doma prostě, jo, někdy se pohádáme, není to prostě růžový po každé, ale... Budu pokládat přímé otázky. To znamená, že Michal není ani náznakem člověk,
se kterým byste někdy v budoucnu chtěla něco mít, jiného než pracovní vztah a přátelský vztah? Svůj vztah plánu s Petrem, takže určitě jako s Michalem tady prostě, jestli si to nějak špatně jako něco vyložil nebo tak. Nic jsme jako spolu neměli, takže vlastně nevím, kde se to tam jako vzalo, že by třeba plánoval něco se mnou nebo takhle. Máme pozemek, chceme stavět, budeme se brát, takže... Ale to flirtování v práci, ty vzpomeň u té kopírky. A tak to prostě jenom pracovní vtípky, nebo prostě jako trávíme spolu spoustu času, tak ten vztah je takový jako přátelský, ale nemělo to by určitě jako myšlený nějak prostě víc, určitě ne. Mně to teda tak přišlo. Nebo přijde, že se tak ke mně chováš. Já mám doma přítele a tak to prostě... Já vím, ale tak... Bych to jako... Ne, vůbec. Takže by nikdy k ničemu nedošlo prostě. Nedovolila byste to? Ne. Víte to kategoricky? Jako trávíme spolu spoustu času v práci. Rozumíme si. Už je to, jo, rozumíme si, je to prostě takový... Jo, ale jako... Ale to kamarádi dělají taky, to prostě... jako, když se rozumí, že se spolu smějou, jo, dokonce ale... spolu jezdí na prázdniny, na dovolený, nevím. Tak to všechno můžou kamarádi dělat. Vy jste teďka zklamaný? No tak přišlo to na mě teďka, jako, tak jsem se tak jako dozvěděl vlastně na fér, jak to je, že? A proč jste se nezeptal někdy, možná byste to věděl dřív než tady? No prostě jsem se nezeptal. No. A to jste to chtěl tady udělat jako co, tady, jako antré, jako že ji požádáte o ruku, nebo já nevím, jako... Tady... Nebo jste čekal, že prostě přijde sem a vyznávám lásku, nebo já nevím, rozejde se s Petrem nadál, nevím. Třeba. Že vám tady přizná prostě to, že to u nich doma nefunguje. Tak, protože to takový náznaky jsem měl, kolikrát mi prostě brečel na rameni, kolikrát mi říkala, že vlastně nechce ani dneska domů. Je to pravda? Prostě... No je to? Asi jako někdy v tom vztahu... I v té práci je toho někdy na mě hodně prostě, tak jako pohádáme se a vím, že jsi jako blízký prostě, ale... Jasno. Lidko, musím se zeptat ale na jednu věc. My tady teďka řešíme věci, o kterých člověk třeba přemýšlí úplně jinak, když se dějí a jedno, jestli je to nějaký flirtování, teďka budu říkat, nebo nějaký srandičky v práci. Na druhé straně máte doma partnera a ten partner o Michalovi ví tady o těch všech legráckách, srandičkám, o tom. Teď to myslím tak, jako žádné ženě neunikne to, že prostě jí nadbíhá jiný muž. To zase byste musela být slepá, kdybyste nepoznala, že je do vás úplně perplex. Jako cítím prostě z Michala, že se rozumíme, že se mu asi líbím, ale... Prostě jako víc by to, nikam by to nepokračovalo. A myslíte si, že vám tu práci jako... nenabídl jenom proto, že jste hezká, že jste se mu líbila? Já věřím, že jako svou práci fakt dělám dobře a prostě ten životopis sám viděl, měli jsme nějaký pohovor, tak jsem prostě jako věřila, že... Že to je takhle. Je to prostě... Schopnosti. Priorita pro něj mít prostě asistentku, která jako... Je chytrá a nejen hezká. To už jako bohužel, když si nabírá takové asistentky jako pro vzhled hlavně, tak... To už no. Je v tom zamotaný sám potom. Měl jste si najít nějakou, která by vám dělala maminku nebo babičku a bylo by to jiný. Nebyl byste tady teďka utrápený. Přesto všechno já se vrátím k Petrovi, protože Petr o tom všem ví, co se děje v práci, ví o Michalovi, že vám nadbíhá, že prostě děláte práci, kde jste kolikrát hodně přes čas. A... Petr ví, že chodím jako dlouho třeba někdy z práce, že ty přes časy jsou, ale proč bych měla povídat prostě, že se zasmějeme u kopírky nebo že... Že tam. Flirtujete. Nebo že spolu jdeme po práci na kafe. No tak povídáme si třeba o osobním životě, jako vyprávím ti tam třeba, že se hádáme, nebo co řešíme v práci prostě, ale... Jasně. Jak si myslíte, že by váš partner Petr vzal informaci, že se svěřujete o svým soukromí chlapovi, kterýmu se vlastně líbíte? Který to bere potom jako, a to mi odpuste, bere to jako takovou bernou minci toho, že se cítíte být nešťastná, nespokojená? Vlastně v jeho očích potom Petr je spíš jako... No možná asi určitě by žádlil, byl by naštvaný, no, ale jako já se s kamarádkama nemám kde vídat, nestíhám, takže vlastně každý den prostě vidím toho Michala, no, tak prostě to někdy, když jako jdu do té práce a jsem nešťastná, tak prostě je první, koho vidím a... Kdyby neexistoval Petr, existoval by Michal? Sympatie tam jsou, takže
kdyby jako asi Petr prostě nebyl, tak možná bychom na tu kávu jako zašli víc, ale tak jak je to převážně jako pracovní, no. Hmm. To na druhé straně, lidi si povídají o své minulosti, vy víte o své kolegyni, kamarádce, spousty věcí. Když jsem se jí já ptal zase na vaši minulost, tak vlastně ona žije svým vztahem a jí bylo v celku jedno, kolik jste měl holek v životě a tak, jak to chodí. No, pojďme teď k jedné zásadní věci. Nechci vás stavět do situace, kdy se budete cítit býti nepříjemně, ale myslím si, že ta situace teďka nastane, protože je tady váš partner. Je tady Petr. Jestli člověk nemá co skrývat, tak se vlastně nemusí bát. Tak uvidíme, jak se mu bude líbit to, že se svěřují nebo nebude, tak... Nevím. Neumím to odhadnout. Petře! Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem rád, že jste přišel. Tak se posaďte. Klidně můžete dát pusu, já jsem vám to nezakázal. On se totiž v zákulisí ptal, jestli vám může dát pusu, když přijde. Tak. Jak se to poslouchá? No tak, není to úplně příjemný. V počátku samozřejmě všechno, co jsem slyšel od Lidie, znělo, že vlastně je všechno v pořádku, ale úplně se mi nelíbí, že vlastně tady Michal takhle je ta její vrba. Úplně z toho nemám dobrý pocit. Možná by to v něco mohlo s plánou vzniknout, není mi to příjemné. Navíc slyšíte i to, že on jí má vlastně rád a myslel si na ní? Tak důležitý je samozřejmě, jak se k tomu staví ona. To je pravda. Žena si rozhodne o svém životě. To je pravda. Tak a o svém muži. No. Tak to je Petr, tak ho vidíte teďka live, vidíte ho živě. Vidím. Konkurent, partner, budoucí manžel, zakladatel rodiny. To není msta pro vás, to je jenom, abyste to bral tak, jako že to není. Ne, tak to je realita teďka v tak, chvíli. Toto je realita. Jste spokojený v tom vztahu? Já jsem nadmíru spokojený. Vůbec mě nikdy jako nenapadlo, že by se něco mohlo vlastně odehrát nebo stát. I když se dohadujete? Tak to se dohaduje každý ve vztahu. O tom se rozhodně nebudu bavit s tebou. Mm-hmm. Řešili jste vy dva někdy něco, co bylo hroznýho, katastrofického, tragického, jako tak, jako že by to vypadalo, že se vy dva rozejdete? A nic takového nikdy bych neřekl, že nenastalo, jako nic takového šíleného. Jasně. Nebo o tom. Jako někdy jsme neměli nějakou obrovskou hádku, že bychom se kvůli tomu chtěli rozcházet, jasně. Takže... Proč jste neřekla Michalovi, kromě toho, že máte partnera a že se chcete brát, jako že máte před svatbou, tak i takový ty věci, jako že vlastně vás Petr požádal o ruku až ve chvíli, kdy už jste pracovala ve firmě. To jsou takové drobnosti, které... Nebo tomu mám rozumět tak, že jste ho nechtěla ranit, nebo jste to nepokládala za důležitý, protože stejně o Petrovi věděl o tom, že si ho chcete vzít, věděl, tak... Jako ví o mém vztahu prostě, co plánujeme, o tom zasnoubení, ale prostě nepřišlo mi jako důležitý, aby to věděl jako zase... Všechny ty detaily. Detaily prostě mýho jako života, no, osobního. Už takhle toho ví jako hodně a ty, které jako zjišťují, že potom ten Michal prostě takhle jako uvažuje nad tím a staví mě vlastně do takovéhle pozice toho, že bych se jako vlastně teď měla rozhodovat s kým o tom teda zůstat a... Ale já věřím tomu, že ještě není všem dům konec. Jakože se rozejdou? Samozřejmě. A proč by se rozcházeli? A já... Může něco takového napadnout vůbec. Teď, když se o tom bavíme, jak prostě to mezi váma nefunguje. O tom nemůžeš nic vědět prostě. Kolik, ale... No co, tak mi to řekněte, já to chci vědět. Jako když už jsme tady, tak to chci vědět já aspoň. Já si myslím, že stejně dojde k tomu, že Lidie s Petrem půjdou ze studia, půjdou domů nebo půjdou někam na skleničku a stejně se ukáže všechno, že je prostě jinak, jako že se třeba pohádají nebo naopak se usmíří ještě víc, že je to stmelý. Nevím, přijdou mi, že prostě ty jejich pár, jako pár prostě nejdou k sobě. A mně se líbí. Fyzicky možná jako jo, ale nejdou k sobě, teď... Kolik má lída u mě ve firmě peněz? Rozumíme prostě. Prostě úplně jsou úplně jako myslíte nejde. To, že rozváží pizzu? Samozřejmě. Tak jestli soudíš lidi podle tady toho, tak to je hodně ubohý.
Já to můžu, jenom on sice rozváží pizzu, to je jeho práce, ale k tomu má dvě brigády a vydělá docela dost peněz. Aha. A já prostě si vydělávám taky, takže... No zase je pravda, Lidie, že ten pozemek, který jste si pořídili, tak jste zaplatila vy. Je to tak. A je pravda, že všechny návrhy na dům jste si zaplatila vy. Je pravda, že velkým přínosem tam jsem já, tak jako doufám, že to není jako tady z Petrovy strany trochu... Kalkul. Ano, není to kalkul? Je to možná. Mít takovou dobrou manažerku, která vydělá slušný peníze. Kdyby se něco takového udělal, já bych na něco takového rozhodně neměl sílu. Já ne, já se ptám vás, protože spousta chlapů je vykutálených a prostě jediný, co se mi líbí na vás, ta snaha, když je práce, která je práce a není to zase velký balík peněz, tak tomu si přidáte další práci, která prostě je. Tak samozřejmě někdo nějak začínal, že jo, to je to, že rozvážím pizzu, to neznamená, že tu budu dělat dalších 10-15 let. Jasně. Já doufám, že se naskytne něco, co mě bude naplňovat natolik a by to i ten přínos pro tu rodinu mělo. Jasně. Vaše žena jednou, až bude žena, tak... Taky půjde na mateřskou a většině nebude vydělávat peníze. Budeš to muset táhnout potom, no? Asi počítám. S tím počítáš. Mimo to, jsem si toho vědomý. Ale vy jste taky zamilovaný až po uši. Stále. To je hezký, ale. No už to nějakou dobu bude a neopouští mě to. Stále sledujete dnešní, jak to dopadlo. Možná se divíte tomu, co už jste viděli na svých obrazovkách a teďka ta souvislost s Michalem, který je tady, tak já si to pamatuju jenom útržkovitě, ale naši diváci už teďka mají samozřejmě srovnání. Michale, teď mi řekněte opravdu, jako člověk, který tam má dobrou asistentku za dobrý peníze, navíc je do ní zamilovaný, flirtuje s ní a ví, že má přítele. A teď se dostávám k tomu, co vy jste tam říkala, jakože Lidie říkala, že je s ním nespokojená, že se vám kolikrát potřeba vyplakat na ramínko. Ona to všechno tak nějak jako objasňovala, proč to je, že to je v každém vztahu. Vy jste fakt jako se zamiloval tak jakože bláznivě, tak jako až po uši, že jste chtěl obětovat svoji manželku a svého synka tomu vztahu, že jste tomu tak věřil? Věřil. Byl jsem opravdu bláznivě zamilovaný a v tu chvíli šla i ta rodina stranou. A teď mi řekněte, dobře, my jsme mluvili na začátku o tom plánu. V tom plánu pořád jako musel nějak figurovat Petr, protože přece jste si musel alespoň připustit, že Petra do toho studia prostě pozveme. Že když jde o Lidii, která má přítele, o kterým vám říká, že vlastně jako s ním ten vztah nefunguje, že to nemá žádnou budoucnost, no jak jste musel počítat s tím, že ten Petr tam přijde, tak co jste si myslel, že se tam stane? Tak jako chlapsky. Já jsem si myslel, že tam se jasně ukáže ta pravda, že si... Jako ne, že si nerozumí. Že si Lidie s Petrem nerozumí a že naopak si rozumí my. Takže jinými slovy, vy jste čekal, že ona vlastně řekne to, co bylo v těch SMS-kách? Přesně tak, přesně tak. Že prostě ten flirt, ten vztah, jakože prostě existuje? Ano. Myslel jsem si, že tam i v tom studiu to vlastně dojde i víc. Že tam jakože potažmo vyznáváte lásku tím, že jste napsal do televize. No, že... způsobem jo, no. je to takový zvláštní vyznání je lásky. Tak je, no. Já to chápu, jako mohl to být jako takový ten důkaz toho, myslím to s tebou vážně, miluju tě, tady ti to chci dokázat. Vlastně vy jste byl odhodlaný to říct svý ženě. Vy jste to tam prostě chtěl nějakým způsobem uzavřít, už mě tam chyběl jenom ten pomyslný prstínek. Ten zásnubní, což ale nešlo v tom případě, protože jste věděl, že jste ženatej. Člověk někdy míní věci udělat co možná nejlépe. A teď s odstupem času, bez ohledu na to, jak to dopadlo, protože to nás čeká až za chviličku. Šel byste do toho tímto stylem znovu? Napsal byste zase ten příběh? Nebo byste to udělal všechno úplně jinak? Přemýšlel jste o tom? Já ve svém životě nelituju ničeho, takže každá prostě věc, která se mi stala v životě, je zkušenost, která mě posune dál. Mm. Takže z tohohle pohledu bych to neměnil. Naši diváci, a troufám si říct, že hlavně divačky teďka přemýšlejí o tom, jak to dopadlo. Co se všechno mohlo v tom vašem životě změnit. Teď nemyslím jenom ten váš, ale opravdu vezmu vaši ženu, vezmu Lidii, vezmu jejího Petra. To je prostě taková čtyřka lidí, která spolu má společný život, aniž by vlastně chtěla. A záleží, jak se to celé rozuzlí, protože jsem říkal, že vy jste se potom pohádali vlastně úplně všichni. Což je podstata toho všeho a to už teďka předjímám to, jak to dopadlo. Ale když s námi zůstanete, tak se dozvíte opravdu, co se dělo potom a hlavně, co se děje teď.
jste žárlivý, jsem slyšel. Tak já myslím, že do každého vztahu to trošku patří a můžu říct, že trošku asi žárlivý budu. A myslíte si, že vám je lidé vědna? Já v to doufám, nikdy jsem neměl žádný náznaky o tom, že by nebyla a i tady ten rozhovor zatím nasvědčuje o tom, že věrná je. Jste? Jsem, tak my jsme s Michalem spolu kromě jako pracovníka a vy se měli, takže... Mm-hmm. A takový ty sexuální vtípky právě u té kopírky, zatím to tady nepadlo, co se dělo u kopírky, ale takový to tak flirtování. Tam vůbec jako, že mě pohladil třeba nebo po ruce nebo něco, tak to prostě jako... Mm-hmm. Já jsem jenom chtěl říct, nepodceňujte někdy své kolegy. Kolegové vidí všechno i to, co vypadá, že vůbec nevidí. A ono, náklonnost dvou lidí najednou vypadá prostě na tom pracovišti jinak. Malinko začínám mít pocit, že ta náklonnost dvou lidí byla trošku manipulativní v tom smyslu, že vy jste tak nějak okázale dával najevo to, že se vám lidé líbí. Takže to, co dedukovali vaši kolegové v práci, to jim bylo vlastně vámi podsouváno, Michale. Tak možná, že to tak jako vyznělo, nebo tak, jak to bylo vidět, jako že jsem... A oni tomu moc nerozuměli, musím říct. Oni to moc nechápali, protože vás vždycky brali jako férovýho chlapa. Já si... Nemyslím, že nejsem férovej. Takže jste férovej? Lidé vám o svém životě řekla všechno. Nebo aspoň velkou část, vyplakává se vám na rameni, když mají problémy doma s Petrem. A tak stále ještě není vdaná? To není, to je pravda. Tak si myslím, že jsou furt dveře otevřeny. Co byste dělal v situaci, kdyby teď se to ukázalo naopak, že se Lidie rozejde s Petrem? Co bude dál? Tak s ní začnete chodit? To tak pokud bych chtěla, tak určitě bych se o to snažil. Fakt? Mm-hmm. A co tomu řekne vaše manželka? Moje manželka. Prosím, jaká manželka? To by ti mohlo být jedno. Ne? Nepodceňujte své kolegy. Já jsem se vás na něco ptal. Ty jsi ženatý? Ty jsi nikdy neřekl. 10 let. 10 let? A taky má syna. Syna máš, aha. 8letýho. A já se mám tady rozcházet. Ale na ten... Co? Už to manželství stejně nefunguje. Vám nefunguje manželství? Prakticky spolu vůbec nejsme, já trávím celé dny v práci. A proč? Protože tam je Lidie? Protože vydělávám peníze, abych... Protože tam je Lidie, která se vám líbí? Vy jste začal být v práci díl od chvíle, co ona nastoupila. Jo, tak... taky té práce docela dost, takže tak... jestli tam jako plánuješ trávit ten čas se mnou? Já chodím do práce, protože potřebuje firma, abych tam byl. A vaše žena vás potřebuje doma? Moje žena... A váš syn taky? Oni... A potřebují peníze, které vydělám. No, Michale, já si nikdy o svých hostech nemyslím to špatné. Do chvíle, než mě o tom přesvědčí, že to je naopak. A musím říct, že když jste psal ten příběh o zhrzené lásce, o tom, jak se cítíte být vlastně trošku podvedený lidi, která ve vás vyvolávala určitý touhy, tak všude mezi těma řádkama chyběla ta vaše manželka. My bychom o ní vůbec nevěděli, kdyby jednoho krásného dne jedna z vašich kolegyň, která už u vás nepracuje, neřekla prostě pravdu. A byla to náhoda, že si šla jenom pro nějaké potvrzení do firmy. Hmm. To byste nikdy lidi neřekli, že jste ženatý? To byste se v tichosti rozvedl, nebo co? Platil dál alimenty potom na svého syna, nebo jak by to bylo? Myslím, že by to nějak určitě jsem jí to řekl, samozřejmě. A proč jste jí to neřekl? Jsme byli tolikrát na kafi, když se o tom nezmínil. Ona vám zvěstovala všechny svoje... Ti tady povídám všechno a ty mi nic neřekneš. Já jsem tady jedno překvapení pro vás. Je to Petr. Mám tady pro vás překvapení. Je tady vaše žena Pavla. Jestli můžu poprosit, Pavli, pojďte. Pojďte za náma. Já vás zdravím. Mě bude vyčítat, že rozvázím pisu. Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se. Ahoj. Pavlo,
Já vím, jak vám je. Vím, co jste všechno slyšela. Vím, že jste mi i říkala v zákulisí, že váš muž se s váma nerad chlubí, protože prostě, když je člověk mladý a je v invalidním důchodu, tak navíc je na všechno sám a vychovává syna společného. Je to takový zvláštní styl života, navíc teďka spackanej, že se dozvídáte o Lidy. Ano, je to pravda. Jako nikdy jsem si nemyslela, že by mi tohle udělal. Co vás mrzí víc? To, že se snažil flirtovat se svojí kolegyní, nebo to, že se za vás stydí? To je těžký říct, asi. Já nevím. Asi ten flirt, asi to, že nemyslel nejenom na mě, ale i na naše dítě, i na Míšu. Jako s náma čas netráví, ale jako v práci je od rána do večera. Vydělávám. Asi jenom peníze. A chodíte na kafíčka? Pracovně. Pracovní? Pracovní. Tam se, pracovní? Ano. Je to jste pracovní kafe? To je takzvaně bezednej hrníček teda, že jo? Nezlobte se. Jsou tady teď tři lidé, ze kterých jste udělal pitomce. Je tady Lidie, která vám svěřuje svoje soukromí. Vy jste jí nesvěřil nic. Je tady Petr, kterému přejete to, aby se s ním Lidie rozešla, aby byla pro vás. A najednou je tu vaše žena, která je podvedená úplně ze vším všudy, byť to neskončilo žádným podrazem, žádnou nevěrou a tak dále, alespoň co se týká Lidy. Kolik bylo takových Lidy? Ale žádná. Ne? Lidy je Lidy. Jedinečná. Tak a teď mě zajímá, Michale, a promiňte, ale budu útočit. To znamená, že kdyby Lidie se rozešla s Petrem, vy s ní začal chodit, tak přijete za svojí ženou a s tou se rozvedete. To já nevím, co by bylo. U mě hodně velká teorie. Tohle. Tak když jsi prostě jsi plánoval něco víc, tak to bys chtěl mě jako milenku, nebo co by bylo? Když máš dítě, manželku. Sám nevím, jak by to bylo. Ale... Ale? Teďka litujete hlavně toho, že jste napsal. Prostě tady vedle mě sedí a ty máš tam manželku a... Že s manželkou už nám to nějakou dobu neklape. To není vůbec pravda. Teď ty nejsi vůbec doma. Ani nám to nemůže neklapat. Teď ty vůbec nechodíš domů. Ty jsi pořád v práci a já jsem si myslela, dobře, je hodnej, stará se o rodinu. A teď jako se dozvídám, že ty tam... Máš milenku? Ať to není žádná milenka. Spolu nic nemáme vůbec. Spolu nic nemáme. To kolegyně. Vy spolu nic nemáte? Ne. A ty zprávy? Jaký zprávy? Myslíš si, že já o těch zprávách nevím? O jakých zprávách? Lidie, jaký žádný zprávy? Pořád ti zvoní telefon. Vůbec se s náma nebavíš. I když jsi doma, vůbec se s náma nebavíš. Jednou ale... už mi prostě došla trpělivost a podívala jsem se a viděla jsem ty zprávy, co si mezi sebou Bože, ty zprávy, co si mezi sebou vyměňujete. To už jako to není vůbec, to nebylo vůbec pracovní. To nebylo vůbec pracovní. Ale proč mi lezeš do telefonu? Protože s ním trávíš víc času než se mnou. A myslela jsem si, že je to práce a říkala jsem si ne, já jsem blázen, přece nikdy by nám tohle neudělal. Co bylo v těch zprávách? Ty si to... Co bylo v těch zprávách? Pracovní zprávy to jsou prostě. Pracovní zprávy? Takže barva vašeho spodního prádla jsou pracovní zprávy? No, tak to nevím ani já. Lidé, budu vás brát jako tu rozumnější. Co k tomu povíš? Prostě Michal občas napíše večer nebo něco, tak... Jakože lechtivé zprávy? A ty nenapíšeš? Já ti jenom jako odpovídám, Michal. Odpovídám ale... prostě. Víte, kolikrát jsi napsala první? A co třeba teda, když už jsme u toho? No, co se týče třeba té barvy toho prádla. Tak... Jakože vás jako sváděla po telefonu? Po zprávách? Já mám přítele vedle prostě a...
jako... Tak řekni, jak to bylo. Řekni to. Tak asi, nevím, tak je možné třeba, že přijdu o místo, nebo já nevím, tak prostě... Ti to napíšu, no? Se ptáš takhle. Vypisuješ mi prostě a... Co, takže to jsou erotické zprávy na dobrou noc? Takhle to mám pojmenovat? No, já bych tomu tak minimálně říkala teda. Netušila jsem, že máš manželku, jako. Což je pravda, ale Michala. To nemohla tušit ani omylem. Na druhé straně vy máte ale svého budoucího manžela, teda jestli se nepletu. Každopádně, kdyby věděl, že prostě něco takovýhle tam probíhá, tak bych to zastavil, protože jako na tohle nemám prostě. Tohle nedokážu nedokážu překousnout, že se píše s někým cizím po večerech. Takže vy ležíte v posteli vedle svého nastávajícího muže a píšete si se svým šéfem lechtivé zprávy. Tak neustále mi ten telefon prostě pípá a... A vy máte vedle sebe manželku a píšete si se svojí kolegyní. A dítě ve vedlejším pokoji. Jak si tohle představuješ, jako? Jak jsi to mohl udělat? Ale jsem nic neudělal, to jsou pouze zprávy. A ty si myslíš, že to je v pořádku? Ale není to v pořádku, ale... Se mnou se ani nebavíš. A s ní si píšeš? Ještě když se s ní vidíš celý den v práci a pak jako řešíte něco, co není vůbec pracovní? To je jako... Já fakt nevím, koho jsem si to vzal. No, já zase pro změnu nevím, co bude dál. To teda vůbec netuším. Myslím si, že vy jste naštvaná, smutná, bolavá dost. Já jsem rád, že jste přišla přes to všechno, protože jste to chtěla mít jednou provždy z krku. Vy máte svůj plán. Já o něm vím, nebudu ho teď říkat, protože to už musíte vy sama. Petře, já nevím, co vám popřát, co říct, co bude dál nebo nebude dál, nebo vlastně jak moc žádlivý člověk dokáže některé věci pochopit a nepochopit. Tak to samozřejmě záleží, až si sedneme sami a vysvětlíme si to, jak to bude dál, ale rozhodně mě tohle nepotěšilo, jsem rád, že jsem byl pozvaný. No, tak vy jste rád, že jste byl pozvaný, vy jste ráda, že jste přišla a mohla to nějakým způsobem uzavřít. Vy jste nerada, že jste byla pozvaná, že jste přišla a vy jste hrozně nerad, že jste vůbec napsal. Nejsem z toho šťastný. Je to znamení pro všechny ty ostatní, kteří napíší něco, co bude polopravda. Je lepší to nepsat. Přesto všechno vám čtyřem popřeju hodně štěstí, protože ho budete potřebovat. Vám strašně moc. Vám taky hodně. Vy to nějak zvládněte. Vůbec nevím, co bude. Já to taky nepíšu. Jestli ultimátum práce, soukromí, nevím. Michale, a vám se může stát, že budete nakonec úplně sám. To vám ale nepřeju. Já jo. Tak to dnešní, jak to dopadlo, samozřejmě pro vás, pro všechny, má závěr. Stejně tak, jako ten závěr je určitě pro vás. Já některé útržky už vím a budu se snažit ptát tak, aby to bylo synchronní pro vás, abyste se v tom vlastně tak nějak zorientoval. Pojďme se vrátit k té hádce. Protože vy, když jste se hádali potom opravdu po skončení toho natáčení, tak vaše žena s váma nechtěla mluvit, Lída s váma nechtěla mluvit, Petr ten vůbec ne, ten na vás křičel. Vy jste tam byl takový, jako musím říct, jak malej kluk, který byl opařený prostě s tím, že se mu něco fakt jako nepovedlo. Tak pak by mě zajímalo, co se dělo, když jste přišel domů, protože jste logicky musel přijít domů, abyste si to se svojí ženou ještě nějak jako s Pavlou rozebral, nebo... No jistě, tak přišel jsem domů a vlastně jsme si s Pavlou sedli. A chtěla jsi sednout? No nechtěla, ale zase je rozumná, tak prostě nemá smysl na sebe tam štěkat. Sedli jsme si, jasně jsme si řekli, že, nebo já jsem jí řekl, že ten můj vztah k ní a ty roky, co jsme spolu byli, už to prostě vyprchalo a už to nemá ty grády, tu sílu, jakou má mít ten vztah do manželství. Takže jsme si to takhle jasně řekli, myslím, že to i Pavla pochopila a výsledkem toho je, že jsme se rozvedli. Aha. Tak to je překvapku, to jsem ani netušil. No takže teďka se nabízí jasná otázka, rozvedli, to znamená, vy jste se odstěhoval, nebo? Odstěhoval. Odstěhoval, máte svůj byt. Pronajal jsem si byt. Jasně, no ale teďka jsem napnutý já, protože, a co Lídie? No Lídie.
Tak to mě zajímá. Lídie pro mě byla zklamání v tom studiu, že vlastně ona tam to všechno jakoby... Popřela. Jo. Říkala, že to byl flirt prostě a tak, ale že vás jako má ráda, jako šéfa a tak dál, že se s váma dobře povídá. A? Tam vlastně nezaznělo to zásadní v tom studiu. A co? Že my jsme spolu ten vztah měli už daleko hlubší než nějaký SMS. Tam to bylo regulární vztah. Jako počkejte, jako vztah se sexem? Vztah se sexem, přesně tak. Aha. A Lidie to tam vlastně všechno opírala. No jasně. Tak ona to bylo takový to teďka i já koukám. Prostě to bylo tak jako, že nejste milenci, ale že vy ji prostě balíte. Tak. Řeknu to zjednodušeně. Nějaká kopírka, nějaký věci, jako prostě řeknu, tak takhle to nebylo. Vy jste se scházeli regulárně. Jsme se regulárně scházeli a proto jsem byl i potom vysílání vlastně s tím po té HC úplně opařenej, že? Aha. No, na Petra se ptát nebudu, tak s Petrem asi kamarád nejste a nikdy nebudete, no ale Lidie, tak byli jste zaměstnaní prostě v jedné firmě asistentka, tak to je nejbližší člověk, tak co to je jakože minulost, současnost, nebo jak to je, nebo co? To je minulost, protože Lidie, pokud nebyla schopná přiznat, že my spolu máme nějaký vztah, nebyla si to jasně v hlavě ujasnit, přišlo mi, že vlastně v tom studiu, jakoby, že se za mě styděla, že vlastně to nám nepřiznala. Já prostě nechci mít vztah s někým, kdo není férovej, kdo nejedná pravdivě. Takže s Lidou jsme to ukončili a na základě tohohle vlastně ona dala výpověď z práci. A jasně. A nebránil jsem jí formou dohody samozřejmě. Takže počkejte, vy jste sám? Já jsem sám. Takže vy jste si vlastně na jedné straně sice vyřešil svůj život, protože jste věděl, že to nemá smysl jít dál, protože budete stejně hledat někoho jiného, ale navíc jste teda už nechtěl pokračovat ani v tom mileneckém vztahu, protože ten člověk pro vás ztratil hodnotu. Určitě. To teda musím říct, že je jako takový hodně chlapský a hodně férový, si myslím. Já vím, že vás teďka budu trápit, ale zeptám se teda na jednu věc. Jinými slovy, je to tak, že Lidie s váma byla fakt pro ty peníze, pro tu kariéru a využívala toho? Nebo jako, jak si to může chlap jinak vysvětlit, že vlastně ve chvíli, kdy to celý praskne a ona tvrdí navíc, že Petr jí nemá co nabídnout? Přišlo mi to tak. I když byl jsem zamilovaný, ale vlastně, když to takhle dopadlo, tak jsem si uvědomil, že vlastně to takhle možná mohlo být. Tak musím říct, že mě to mrzí nakonec. Tak ale ty takové příběhy prostě jsou a takový je příběh Michala, který nám ho přišel do vyprávě. Takové bylo dnešní, jak to dopadlo. Mějte se hezky.